No, dámy a pánové, po dlouhé době opět jdeme zkusit rankedy. Jsem nejhorší rank, jaký kdy v životě tady po této planetě chodil člověk s tímto rankem. Mám nejhorší rank na světě, kde dokážu si představit, že i moje babička by dokázala získat lepší rank za kratší cestu než já, který jsem pořád u něčeho takového. No, uvidíme, jak se nám dneska zadaří. Každopádně nebudu to hrotit, protože prostě hraju hlavně, že mě to baví. Ne, není to pravda, ne, vymlouvám se na něco, co vůbec není pravda. Já potřebuju nový rank, mě to vůbec nebaví a nejde mě se dostat prostě ani na podělanej silver. Až tak jsem špatný. I silver je prostě lepší než já. A je to tady. Doufám, že to vyjde dobře. Tak co potřebujeme hlavně, no hlavně Night Heaven Labs, ty vole. To nesmíme v žádném případě dostat. Mně by stačil border. Kdyby jsme dostali border, bylo by to úžasné. Ne, tak banka. Banku nemám zrovna rád úplně na rankedy, ale je to lepší než samozřejmě Emerald Plains nebo Villa nebo cokoliv jiného. Bože, představte si hrát rankedy na jachtě. No to musí být horor. Do keby. Tyjo, tak to jsem nečekal. Dobře. OK. Tak jo. Tak Jackal v tom případě, no. To je úplně jasný. No a samozřejmě asi zlikvidujeme kavejru, že? Že to je tak, nebo klešku? Kavejra nebo kleška by to mohla být, no, to bude něco mezi Fenrirem ještě, jo? Fenrir, dobře. Tak to vypadá, že kavejru asi, pokud nezabanujou kavejru oni, jakož by mohli, tak bych si možná za kavejru zahrál. Dneska. No tak nezabanovali. To se divím, že Soli se zrovna patřila do listu, blacklistu. Takže bychom to zkusili potom, dát si kavérku. Jako mě zas o rank tolik nejde, takže já to klidně prubnu, mě to nedělá problém. Dobrý den. Tak máme aspoň dva označení. Uvidíme, co dál. Já nevím, co mě popadlo si takhle zahrát rankedy. Mně je jasný, protože já si teďka přetáčím nějaké díly. Tak je mi jasný, že někteří z vás mi určitě budou psat bariku, kde jsou rankedy. A já vám napíšu. Díky tomuhle videu vám napíšu. Ano, budou. Rankedy budou. A bariku, proč hraješ pořád quick matche? No, protože mě asi baví. Jo, představ si, jinak bych to asi nehrál, kámo. Baví mě quick matche, tak proto je hraju. Je tomu opravdu tak. Jiný jako důvod asi úplně nehledejte. A nebo pokud chcete hledat, no tak prosím, tak si klidně hledejte. Lížne. Lížen si mě hledal, Lížen si mě našel. No ty kokos. Lížen si našel i moji kolegyni. To je špatné. Vidím, že ranka dneska nebude. Tak se jdem podívat na Gláze. Jdem se podívat na Baka. A to je vlastně všechno, co nám zbylo. Black Buck Ace. Black Buck Ace. Vážně jsem řekl Black Buck Ace? What the f? A kraška. Tak jsme v háji. Dámy a pánové, jsme v háji. Utíkej. Tohle nedáš. Oku. Asi tak, no. Hezky. Glass teda. Aspoň si strestal a zprasil toho lížna, který mě strestal a zprasil předtím. Wow, to je aim toto. No to je aim. To si děláš legraci, kámo, ty jsi na piku? Borec si dal místo jednoho dva marťánky.
Nice try, man, nice try. Pokus velice dobrý. Pokus velice dobrý. Škoda, že nevyšel. Nevadí. Jako týpek, co se týče aimu a reflexu. Výborné. Budou dole, že jo? No jasný. No jasný. No jasný. Že se vůbec ptám, že se vůbec divím. Kavéra. Možná, ne, to není kavéra. Ale někde určitě kavéra bude. Je mi to jasný. Je mi to jasný, naprosto jasný. Je mi to jasný. Tak to je přece jasný. U Rankedu musí být kavéra. To je jasný. To je jasný, proto si beru drona. No to je magor. No to je magor. Ty jsi mi zničil drona. Oh my goodness, sorry man. I am f***ing stupid. Brrrr, hruza. Kleška, zase jedna pleška. No vypadá to, že dneska asi... Dneska si moc nezahrajem, no. Vypadá to tak. Měřeno zrcadlo, mají to tam dobře umístěný, no, co si budem. Kladivo na to nefunguje, to se teda divím celkem. A borec je asi v prekérní situaci, protože ještě někdo. Někdo po nich tady střílí. Ale dobře, pěkná spolupráce, to musím uznat, že se jim povedlo úplně neskutečně. Teďka jestli kapka nebude tady vlevo náhodou, tak si sleč opět tady posvítí. A vypadá na to, že ne? Že čistěnk je jak moje kalhoty. Tím pádem, Mavericku, ty bys mohl jít dolů. Pomaličku, ale jistě. Klešky jsme se zbavili. Mirror, Black Mirror, watch out. Yes. No ty kokos, no ty kokos. Oh Jesus, nice job. 5 seconds left. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Just wait, man. Just wait. No, proč jsi tam, proč jsi nečekal? Proč jsi aspoň chvilku nečekal? To je kokos. Jde nám to hodně, hodně nám to jde, jo, přesně tak, ano, jde nám to nádherně. Dejte mi ješku, nezájem, čus. A tady jako skáče kdo? Co si myslíš, že děláš? No já to vezmu asi ze zhora. I když mi vlastně nepotřeba mít ze zhora, že? To je magor. Tak tam já nejdu, sorry děcka. Je, tak tam bych se neměl asi úplně. Ledaže? Jdeme se podívat dronem. Jestli bych to nemohl někde... Hlídá to tu vůbec někdo? Jako nehlídá. Takže teoreticky bych tam mohl to zkusit jako rychle. Reloading.
Jo, takhle si to přesně představuju. Ano. Ano. No, tak to jsem zvědav teďka. Pojď mi. Tak pojď glázi. Jsi tady takovej hodně schopnej. Wow. Nice job, guys. Moc dobré, moc dobré. Nádhera. Jak věděl, odkud jde, tyjo? I když tady nikdo přece nepůjde. Odsud nikdo nepůjde, tady to nemusím vůbec řešit. Když bych to měl řešit tady. Jo. Tak to jsem zvědav, no. Co kdybychom to reinforcenuli ještě tady? No, dobré, dobré. Už tady máme první kill. Takže by sem opravdu někdo šel. Tyjo. Já tu hlavu prostě tam nedám. Děláte si legraci. Ne. Hlavně, že se tak snažím. Ale no tak. Do pytle. Obávám se, že tohle už asi budeme mít prohraný. Ale tak co, sranda to byla. Akorát ještě bych si teda chtěl dát aspoň jeden kill, no. Já jsem tady slyšel drona, ale... Tak jsem blázen. Jsem normálně blázen, fakt už. Já tady slyšel drona, ale prostě není tam. Dávaj si na čas, kamarádi, teda. Vidím velký špatný, velký špatný. Oni jsou všude. A jsme v háji. Dámy a pánové, přátelé, tak tady máme konec. No. Já jsem vlastně ani nic jiného nečekal. Loučím se s vámi a zase někdy příště, doufám, že už ne u Rankedů. Ahoj.